10 golanic, no. No strašný, no. Synová zde je to nepomohlo. No, co ti budu říkat? No, bohužel. Jo. Pojď, já se těším, pojď. Počkej, on si nenapínej, tak co? Chytla se. Za to se mi pěkně uškula. Ty jsi hroznej. Promiňte. Kdo si jenom sníst? Tak to udělal někdy jindy ani ne. To už ne, prosím tě. To by mohla něco tušit, já to vymyslím nějak. A proč pořád chceš, aby jí někdo svěděl? No nemusíš všechno vědět. Ale ty mě znáš, to já chci vždycky vědět sám. Jo, vím, že jsi takový. Jaké? Rozpomenat? K sežrání, úžasný, skvělej, hlavně bohatý. No k sežrání. To se hezky poslouchá, ale když já pořád jenom myslím na tebe, Já vím, ale vždyť víš, že tady studuju, no. No jo, studuješ, ale já jsem 1000 mailí a 1000 mailů daleko a jenom si můžu tak akorát představovat. A nejsi mě vůbec nevěrný. Já? No promiň, jak ti to napadlo. Já se nepodívám. Krásná, mladá, chytrá, úžasná a taková by na mě hezký. By na mě jenom čekala. Miláčku, budeš se muset smířit s tím, že to tak je. Miluji jenom tebe. I love you. No počkej, ale to bych se spíš měla bát já, ne? No tak bohatý, chytrej chlap sám ve Vegas, co? Kolik natožených paníček, kasína. No jo, ale když já jenom a pořád chci jenom tak. Hrozně kecáš, ale poslouchá se to dobře. Škoda, že jsi tu tak krátce. Víš, co mi to dalo práce sem vůbec přijet? To aby jsme asi neztráceli ani... Úplně jsem na to zapomněl. no to jsem rád. To jsem rád, že jsou tady takový hodný a samozřejmě to. Opravdu já, ten kursíček jsem myslel, že mi někdo ukradne. Opravdu děkuju. Ne, to já vám věřím. To já si musím zkontrolovat, jestli jsem všechno sám. Byla náušnice zlatá. Ne. Jo, tady je to. Tak, všechno. Děkuju moc krát. Jak jste mi velkou radost. Děkuju. Co to mělo znamenat? To se tak schová. To byl ten profesor, takový blbec starý. Ale co by se stalo, kdyby tě viděl? No, to by bylo dobrý. Já mám před zkouškou, víš, a představ si, že by byl schopný mě vyzkoušet rovnou tady. Prosím vás, neslovte se. Já jsem omlouvám. Já jsem vám nějak si nevažoval, jsem se nepředstavil. Já jsem nějaký Jarda Werner, malý. Tak kdybyste se nezlobila, já bych vám dal třeba vizitku. Kdybyste potřebovala nějaký obrázek, krajinku, pařec, v tom jsem fakt dobrý. Nebo to bude tady muže, tak bych to nemusel moc překreslovat. Tak se to světli, jo, budete to mít gratis. Tohle já ztratím, to by bylo moc. Děkuji ještě. Ještě jednou už to nepřežiju. Jak se to promiňte? Já s váma kecám, tam. Pane profesore, my se zrovna učíme. Do toho. Ještě, že mi nenechal po škole. Tak, teď si to užijem. Teď si tě vyzkouším, naopak. Já si tě vyzkouším. Umíš počítat? Ano. Tak s tím za chvíli počítej.